dneska vás vítám u dalšího videa a dneska si uvidíme druhý díl, jak si táhnou písničku. Tam. Teď nemůžu ještě hovat hajtou krávinu. Počkejte, že se to dalo pryč. Tak. Ale počkejte, já najdu. Tak. Ne, to nebudeš písniček, ale to bude stahování Simsů. Zase tady to takhle, počkejte, takhle udělat, třeba. Jo, počkejte, já to najdu, ale je to tady, zkusím to tam najít, tam nebude, jo, jasný, počkejte, třeba najdu. Počkejte. Jo, už vidím. Čekejte, to tady nejde. Čekejte, ještě jednou se nepovede. Tak. Zase udělat. Ale se vám to udělá. Už se vám to udělalo, nebo já nevím. Tak. Vidíte, už to tam je. Takže tohle by bylo konec videa. A čau. Lidi, počkejte, to jsem, vidíte, mávám, takže